Jen vážení diváci, já vás vítám u našeho dalšího vysílání kvízu z D1, a to 7. dílu. Dnes bude řeč o městě, ve kterém se vyrábějí sirečky, velice smradlavé sirečky, je to studentské město. A zajímavost je, že jedna planetka se ve vesmíru se pojmenovala po rodáku z tohoto města. A tamhle pán se hlásí. To by mohl být Olomouc. O, velice správně,